organizace, jednotlivých škol, školek, příspěvkových organizací i vás hosty. Chtěl bych pozornit, že pokud někdo požaduje, aby jeho jednání bylo zachyceno v zápisu doslovně, tak nech na to předem upozorní. Návrhy, usnesení nebo pozměňující návrhy, prosím, podávejte nejprve ústně a potom písemně na žlutých formulářích návrhovému výboru. Interpelace, prosím, písemně na zelených formulářích, možná na určitou komisi výbor nebo osobu. Zastupitelé všichni mají tyto formuláře u sebe. Pokud mají zájem vystoupit občané do diskuze, tak poprosím, aby v souladu s jednacím řádem podkázaný místní příslušnost městské části u pracovnic organizačního administrativního oddělení prezence a po předložení občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávaným bodům podávají občané také v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předají před projednání příslušného bodu návrhového výboru, který bude po mé levici. Konstatuji, že jsme usnášení schopní, ti, kteří zde nejsou, byli oficiálně omluveni. V souladu s jednacím řádem bych si dovolil na začátku zvolit ověřovatele zápisu, kterým by byl, nebo navrhl bych, aby byl pan místostarosta Zelený a paní zastupitelka Kvapilová. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, nemá nikdo nic, čili po zaznění zvukového signálu bychom hlasovali. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro, děkuji. Dalším bodem by bylo složení návrhového výboru, který bychom také měli zvolit. Dovolím si navrhnout pana zastupitele Bobisuda, paní zastupitelku Křivánkovou a pana zastupitele Hrdličku. I když omlouvám se, paní zastupitelka Křivánková mi říkala vlastně, že nemůže, takže paní zastupitelku Janovskou mohu. Děkuji. Takže má k tomu někdo něco? Nemá, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 30, nikdo proti, jeden se zdržel. Děkuji. Poprosil bych návrhový výbor, aby zaujal svá místa tam do stolečku, začal si hlasovací zařízení. Zaujal svá místa, takže můžeme pokračovat v jednání. Děkuji. A tím by bylo schválení programu jednání zastupitelstva. Ještě před tím schválením bych vás chtěl upozornit a velmi poděkovat zaměstnancům úřadu a svým kolegům, že městská část získala dvě ceny za obce s rozšířenou působností jako společenské odpovědná organizace druhého stupně a stali jsme se absolutním vítězem této soutěže Národní ceny České republiky za společenskou odpovědnost, čili velké poděkování zaměstnancům, velké poděkování všem svým kolegům i občanům a celé městské části. Děkuji. V tuto chvíli bychom přikročili ke schvalování programu. Program byl řádně předložen, není zde návrh na žádné doplnění ani úpravu či vypuštění materiálu, čili
otevírám rozpravu programu. Rozpravu uzavírám a začne hlasovali bychom o takto navrženém programu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro, návrh programu byl schválen, děkuji. Takže prvním bodem by byl rozbor hospodaření městské části Praha 13 za první až třetí čtvrtletí roku 2019 plus účetní závěrka městské části taktéž za toto období. Hospodaření městské části Praha 13 skončilo v prvním až třetím čtvrtletí roku 2019 přebytkem ve výši 66 milionů. Lze tedy konstatovat, že v prvním až třetím čtvrtletí nenastaly žádné závazné skutečnosti, které by měly podstatný vliv na rozpočet. Nejvíce finančních prostředků směřovalo v tomto období především do oblasti školství, oblasti životního prostředí a na zajištění činností spojených s úkolem státní správy a samosprávy. Celkové příjmy byly schváleny v části 431 milionů a v období, které je zde projednáváno, byly příjmy navýšeny na částku 605 milionů a uskutečnění plnění dosáhlo 413,4 milionů korun. Daňové příjmy byly plněny ve výši 46 milionů korun, to je zhruba na 87% schváleného rozpočtu. Dále nedaňové příjmy, ty byly plněny ve výši 6,4 milionů korun, to je zhruba na 100% upraveného rozpočtu. Kapitálové příjmy městská část v tomto období neobdržela. Přijaté transfery byly plněny ve výši 361,5 milionů, to je zhruba 66% upraveného rozpočtu. Neinvestiční transfery v rámci souhrnného dotačního vztahu probíhaly v souladu s plánem, stejně tak i transfery od hlavního města Prahy. Výdaje rozpočtu, celkové čerpání výdajů dosáhlo výše zhruba 350 milionů korun, to je cirka 46% celkového upraveného rozpočtu. Přestože čerpání neinvestičních výdajů bylo vyšší než investičních, ani tyto výdaje nedosáhly adekvátního podílu daného období. Na nižší čerpání neinvestičních výdajů měly podstatný vliv především mzdové náklady včetně odvodů. Poprosil bych, abyste si upravili, v důvodové zprávě je uvedeno, že výplata mest za měsíc červen, tak opravit na září, probíhá v červenci, opravte si prosím na říjen, to je v důvodové zprávě, omlouvám se za překlep. Významný byl také podíl výdajů směřujících do oblasti životního prostředí a městské infrastruktury ve výši 57 milionů korun, který představuje 16,5% z celkových výdajů. Na zajištění chodu úřadu a činnosti související s výkonem státní správy a samosprávy byly čerpány výdaje ve výši 115,7 milionů korun, to je zhruba 33,3% těchto výdajů. Zcela podrobný a úplný přehled máte v tabulkové části tohoto materiálu. Informace o dluhové službě, závazky vyplývající ze smluv o poskytování energetických služeb se zaručeným výsledkem je úhrada jistiny úroků a většina poplatků za management a je hrazena v druhém a čtvrtém čtvrtletí dle splátkových kalendářů, který plníme. Celkem byla v měsíci dubnu uhrazena částka ve výši 9,2 milionů korun. Tyto závazky nám skončí v roce 2020, čili budou ještě chvilku pokračovat. Středisko sociálních služeb, tam hospodaření probíhalo dle upraveného plánu, nebyly tam žádné problémy. Zdaňovaná činnost za toto období dosáhla výši 41,6 milionů korun. Náklady dosáhly výše 18,9 milionů korun. Za první až třetí čtvrtletí letošního roku skončilo hospodaření zdaňované činnosti městské části ziskem ve výši 22,6 milionů korun. To je na úvod tohoto materiálu a otevírám k němu rozpravu. Pan zastupitel Vaverka, ano. Dobrý den. Já mám tady k tomu materiálu dva stručné dotazy. Jednak mě zaujala položka v kapitole 1 rozvoj obce.
v souvislosti se zahájením provozu domu seniorů byl rozpočet navýšen na vypracování projektového managementu. A tam jsem se rád zeptal, co znamená vlastně vypracování projektového managementu v souvislosti s domem seniorů. A druhý dotaz je víceméně obecnější ke vlastně k těm výdajovým položkám, které jsou tady uvedeny, jelikož tato zpráva je ta první tři čtvrtletí, tak se dá samozřejmě čekat, že většina položek bude ještě čerpána na konci roku, ale vlastně, když si člověk počítá, tak u některých položek je uvedeno, že zbylé prostředky budou čerpány do konce roku 2019, ale u většiny položek je jenom informace, že transfer jsme neobdrželi, nebo transfer nebyl dosud čerpán, po případě je tady uvedená částka, že byl čerpán v nějaké výši, která je třeba 30%, a není jasné, jestli tyto položky budou čerpány do konce, jestli se počítá s tím, že budou vyčerpány do konce roku, nebo tam je třeba nějaký problém, nebo se už teďka ví, že tyto položky čerpány nebudou. Já jsem se rád zeptal, jestli z toho důvodu zprávy to není jasné, tak jestli se teďka ví o tom, že nějaké položky nebudou do konce roku čerpány a v případě proč, aby se budou převedeny do příštího roku. Děkuji. Děkuji, takže to by mohlo celou obecně lze říci, že prostředky, které nebudou čerpány, budou buď převedeny do příštího roku, nebo budou převedeny do fondu rezerv. To je, řekněme, taková globálnější odpověď. O tom, že bychom teď v tuto chvíli věděli, že něco vyloženě by nebude čerpáno do konce roku, domnívám se, že budou převedeny nějaké peníze na studie a analýzy, které nebyly celé vyčerpány, což si myslím, že je v pořádku a je dobře, protože nikdy nevíme, jaké konkrétní věci bude třeba analyzovat či právně zastupovat a podobně. Takže to je k tomu, ale obecně lze říci, že detailní informaci následně dostaneme a vždycky budeme vidět až v tom čtvrtém čtvrtletí, respektive po konci roku, kdy vlastně probíhá celé to zanalyzování. Poprosil bych ještě pana tajemníka k tému vašemu prvnímu dotazu týkajícího se domova pro seniory. Děkuji. Dobrý den. K tomu projektovému managementu to jsou vlastně plánované finanční prostředky na realizaci v domově Zity Kabátové, protože původně tam bylo uvažováno o tom, že to bude sloužit jako dům pro seniory a teď se tam jsou úvahy o tom, že by se to mohlo změnit na domov se speciální péčí nebo na Eldrinku. Jenom ještě doplním, v zásadě mě zmátl trošku ten název toho dotazu nebo té položky. Jedná se o to, že zvažujeme, nebo je rozhodnuto o tom, že v jednom nebo dvou patrech by mohla být umístěna LDNka a část dům se zvláštní péčí. A to z toho důvodu, že v domově pro seniory, kde jsou ti seniori, tak se stává téměř vždycky, že ten senior potom už je méně soběstačný a není dobré ho z toho domova někam přesunout a je lepší ho přesunout pouze třeba o patro, to znamená, aby tam byla třeba LDNK. S tím jsou ale samozřejmě potřeba jak náklady personální, tak náklady úprav toho objektu, protože to má jasná specifika úprava dveří, klíček od oken a podobně, i třeba lůžek a podobně. Ale to všechno samozřejmě zjišťujeme za toho provozu a děláme, nebo snažíme se, aby to byl komplexní domov pro seniory s komplexní péčí, aby to nebyl jenom domov pro seniory, kdy když ten senior už nebude úplně soběstačný, tak aby se přesouval do motola nebo někam jinam. Takže to k tomu vašemu dotazu. Tak dále, pan zastupitel Mašek, ještě technicky, děkuji. Dobrý den, já akorát chci nahlásit možnost se zájmu při hlasování s tímto materiálem. Děkuji, takže v tuto chvíli končím rozpravu a po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 24, proti nikdo, zdrželo se 10, bylo přijato, děkuji. Bodem číslo 2 jsou rozpočtové změny za měsíc září a listopad roku 2019, tak jak vždy
přicházejí na vědomí zastupitelstvu. Materiál prošel finančním výborem i radou a v tuto chvíli dávám prostor pro vaše dotazy. Končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 24, nikdo proti, zdrželo se 10, děkuji. Bodem číslo 3, informace jsou o zhodnocení peněžních prostředků městské části Praha 13, tak, jak předkládáme klasicky zastupitelstvu i s doplněním, jak bylo v minulosti požadováno do těch tabulek. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, pro zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Rozpočtové provizorium městské části Praha 13 na rok 2020, to je opět v zásadě standardní materiál tím, že zastupitelstvo hlavního města by mělo schvalovat rozpočet zítra, tak je třeba, abychom schválili, a dokud nebudeme mít schválený rozpočet, tak abychom na ty příští měsíce nebo týdny příštího roku měli schválený aspoň rozpočtové provizorium, které je dáno tím, že se čerpá 1/12 loňského rozpočtu schváleného a následně potom bude teprve schvalován rozpočet městské části v závislosti a v souvislosti se schválením rozpočtu hlavního města Prahy. Otevírám rozpravu, končím rozpravu k tomuto bodu. Budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 5 je změna finančního plánu zdaňované činnosti městské části Praha 13, včetně správcovských firem. Tam dochází k navýšením plánu zdaňované činnosti, kdy se zvýšil zisk na 7 115 000 korun zhruba. Otevírám tomu bodu rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, proti nikdo, dva se zdrželi. Děkuji. Dalším bodem je žádost o uvolnění finančních prostředků z prodeje bytových jednotek pro odbor školství a odbor majetku. Ve stručnosti jedná se o to, že jako zbytek peněz, které zbyly na nerealizovatelný kamerový systém, který byl schválen v roku 2012 a byl schválen s podmínkou, že pokud bychom jej zrealizovali, tak si jej do správy převezme hlavní město Praha. Toto se nikdy neuskutečnilo, nikdy nebylo rozhodnuto o tom, že by si tento kamerový systém, který bychom my zbudovali, zapojilo hlavní město Praha do svého kamerového systému, přestože ten návrh byl kompatibilním s městským kamerovým systémem hlavního města Prahy. Ovšem hlavní město nebylo ochotno platit potom provoz a údržbu tohoto zařízení. Také na druhou stranu bylo to schváleno před mnoha lety, to znamená v roce 2012. Je to již neaktuální záležitost, čili tímto bychom převedli peníze, které tam zbyly, zaprvé na odbor školství, na rekuperaci tepla, pilotní projekt, který bychom v této škole chtěli udělat. To jsou dvě školy, Bronzová a Fingerka. Poté samozřejmě potom bychom chtěli v tomto pokračovat dál, protože školy máme kompletně zateplené, vytápění máme uděláno, toto by byla další možnost, jak přistoupit k té ekologické soběstačnosti městské části. Dále bychom chtěli část převést na analýzu řešení digitalizace programu Digitální Česko, tak jak bylo schváleno rozhodnutím vlády, a další peníze na řešení dopravy v klidu na území městské části, jinými slovy, zejména parkování, které nás tady trápí pravděpodobně nejvíc, takže problematika parkování, velká ohrada a další vytipované pozemky
kde by mohlo dojít k rozšíření parkovacích míst, zejména nebo hlavně na našich pozemcích, pozemcích městské části, které máme vytipovány k tomuto účelu. Takže to je asi k úvodu tohoto materiálu. Jestli si přeje předkladatelka něco k tomu? No, děkuji. Takže otevírám rozpravu, pan zastupitel Kolář. Dobré poledne. Já bych měl dotaz k té části ohledně programu Digitální Česko. Tady v důvodové zprávě se píše, že cílem projektu je provést analýzu návrh možné digitalizace činností základních škol a mateřských škol a dalších organizací zřizovaných městskou částí Praha 13. Tak bych se chtěl zeptat paní místostarostky doktorky Besínkové, jestli teda změnila názor na digitalizaci přihlášek do mateřských škol, kterou jsem tady prezentoval na začátku tohoto roku a vlastně nebyla tady připuštěna diskuze, když mu vůbec nebyl zařazen na program. A pokud se to týká této digitalizace, tak bych se chtěl zeptat, jestli počítáte s tím, že magistrát v blízké budoucnosti plánuje uvolnit vlastní řešení zdarma pro městské části, protože by mě zajímalo, jestli ty peníze teda nebudou skutečně vyložené na tu analýzu. Pokud se to netýká této digitalizace, tak bych mě zajímalo, čeho přesně se, ne, jak, o čem přesně má být to analýza za těch 150 tisíc. Děkuji. Děkuji, já až vyvolám příslušného radního, který IT má, tak bych se jenom chtěl zeptat, kdože říkal, že uvolní ty peníze? Magistrát. Magistrát, že bude uvolňovat finanční prostředky na toto, jenom abych tak, jestli tomu dobře rozuměl. Ne, magistrát bude uvolňovat už hotový ten systém pro městské části. Tak asi koukám, že teda o tom úplně nevíte. No, já jako zastupitel hlavního města nevím spoustu věcí, protože když si přečtu noviny, tak se tam dozvídám spoustu různých věcí, takže zrovna v tomto oporu, byť nejsem odborníkem, tak z hlediska uvolňování těch prostředků, ale toho systému bych byl poměrně skeptický a proto já jsem doteď myslel, že to moc podporovat nebudu, tím myslím jako tady na městské části, aby jsme si udělali sami, ale pokud hlavní město chce, bude uvolňovat to zázemí a projekt sem, tak o to víc budu podporovat, abychom to měli solo a soběstačně. To je jenom za mě a poprosil bych pana radního, aby odpověděl ty detaily. Dobrý den, prosím vás, pane kolego, samozřejmě, protože jste požadoval nějakým způsobem minule, aby byla provedena elektronizace z hlediska přihlašování do škol, tak jsme si říkali logicky, že nebudeme řešit jednu věc, protože jak sám dobře víte, tak digitalizace zahrnuje mnohem širší prostě oblast. Já pilně navštěvuji konference, které zaštiťují vaši poslanci pan Profant a pan Bartoš. A můžu říct, že rozhodně to, co my děláme, není v rozporu to, co oni tam tvrdí a prohlašují. To znamená, že my si chceme v rámci městské části provést analýzu a návrh. Rozumíme si? Analýzu a návrh. A o tom návrhu pak budeme nějakým způsobem diskutovat. To není žádné hotové řešení. A spoléhat na to, že něco magistrát uvolní nebo udělá, to skutečně nebudu. Protože to je opravdu jistota, nechci říct blížící se limitně nule. To není poprvé, kdy se něco slibovalo v digitalizaci. A to, jak podporujete digitalizaci z hlediska programu vlády, to myslím, že vidí všichni. Takže spolíhat na Piráty v tomto opravdu nebudu. Děkuju. Tak, děkuji. Dále pan zastupitel Prahus přihlášen. Děkuji, dobrý den. Já bych se rád zeptal, jestli by bylo možné poněkud konkretizovat tu částku 5 milionů 20 300 korun. Jaká opatření dopravy v covidu budou konkrétně udělána na tuto částku? Poprosil bych paní vedoucí odboru majetku, jestli může zevrubně říci
kde konkrétně nebo čeho konkrétně by se to jednalo. Samozřejmě mluvím o tom, že kruháky na Velké Ohradě, které jsou problematické, ty jsme do toho zahrnuli, asi vám neřekneme každý jednotlivý detail. Jasně, no, jenom jako pro představu, tady je jenom jeden malý odstaveček. Jasně. Paní inženýrka Uramová. Máme zpracovanou studii na rozšíření kruháku. To jsme teď projednali s policií ČR, kde v podstatě máme souhlasné stanovisko, musí se dopracovat projekt ke stavebnímu povolení. Máme zpracovanou studii na rozšíření míst v celé ploše Velké Ohrady ve smyslu jednotlivých míst. Přichází z té studie asi 80, který teď z té studie budeme na stavebním odboru povolovat. Některý třeba s povolením, některý třeba jenom jako úpravu. To jsou další finanční prostředky, které se z toho balíku peněz použijí na dopracování stavebního povolení. A z těch studií potom dostaneme nějaký výstup na realizaci finanční. Tam asi 5 milionů dohromady nebude úplně stačit. Ale teď, co máme rozpracováno, tak my se potřebujeme dostat někam k nějakému číslu, aby jsme věděli, co můžeme udělat, za jakých podmínek. A vlastně ty studie už máme, budeme pokračovat v projektech z těch finančních prostředků. Dál máme studii na rozšíření parkování v ulici Mukařovského, což už není Ohrada, ale v podstatě Luka. A taky je to jenom studie, to znamená, že se musíme dostat do stavebního povolení, takže ty finanční prostředky by v podstatě sloužily na vypracování projektů, podle kterých by se dalo realizovat další práce. Děkuji. Dále pan zastupitel Kolář. Pardon, tady ještě technicky pan zastupitel Prahu, si si mohu... Jenom stručně se bych ty studie mohl jako mít. Děkuji. Tak děkuji, pan zastupitel Kolář. Abychom se špatně nepochopili, tak já nemám nic proti té analýze. Jako ve vysílku já jsem také navrhoval analýzu a rešerši v tomto roce. Že to je jako naprosto pořádku, mně jenom přijde zvláštní, že teda pokud máte nějaký gesci a magistrát něco chystá, tak že nekomunikujete přímo s magistrátem a jestli to potom nejsou zbytečně vynaložené peníze. Mě by to zajímalo, na co přesně teda jako, komu budeme platit analýzu za 250 tisíc, proč teda to nemůže zvládnout úřednický aparát a proč to teda není komunikáno s magistrátem, který už má rozpracovanou tady tuto záležitost a ohradit se na to, že se nedá spojit na magistrátu, či naprosto nesmyslné, když ten vyjádření do magistrátu vůbec nemáte, nebo jestli k tomu máte nějaké informace, tak si rád poslechnu. Tak, technicky pan zastupitel Kopecký. Dobrý den, děkuji se. Já bych jenom, že bych požádal také ty studie k dopravě, jestli můžu poprosit, děkuji. Určitě ano, jsme připraveni vám je dát, protože myslím si, že zrovna tohle z toho parkování skutečně je téma napříč politickým spektrem a jde spíš jenom o to shodnout se, kde ta místa by měly být, to rozumím tomu. Dobře, dále do rozpravy se nikdo nehlásí, čili končím rozpravu a budeme hlasovat k bodu číslo 6. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 24, nikdo proti, 10 se zdrželo, děkuji. Bodem číslo 7, zase standardní klasický materiál, který bývá předmětem diskuzí žádost o dotace na rozvoj dlouhodobě organizované sportovní činnosti mládeže, jinými slovy peníze z hracích automatů. Do této doby jsme obdrželi k projednání dvě žádosti, to je Olymp Praha 70 tisíc, Halalužiny 600 tisíc korun, máte tam zdůvodněno a zmíněno, co by to mělo stát, zejména asi může být předmětem diskuze Hala Lužiny, kde jsme si nechali potom ještě doplnit skutečně konkrétně, čeho by se to mělo týkat, takže asi ta největší položka je retoping palubovky, která tam je, mimo jiné, kolegové se tam byli podívat a skutečně si to zaslouží úpravu, to zmínění potom těch jednotlivých aktivit, které tam probíhají, zejména i ve prospěch dětí a mládeže tady na Praze 13 je asi jasný a není potřeba jej nějakým způsobem zmiňovat a zdůrazňovat. Nicméně jenom znovu bych chtěl říci, že nijak jsme neomezovali ani neměnili
to, co je dnes, zde dnes předloženo, to znamená ty žádosti, které přišly v té výši, jsou zde takto předkládány s návrhem na jejich schválení. Otevírám rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Hrnička. Dobré rozhledy, vážené kolegyně, kolegové. Navrhnul bych, jestli mohu poprosit o oddělené hlasování k těm dvěma dotacím. A chtěl jsem se zeptat tím, že nejsme ve finančním výboru, na některé detaily, které v něm předpokládám, byly projednávány. Co se týče SK Haly Lužiny, kde je ta zmiňovaná částka 600 000 na retoping podlahy, ve vší úctě se respektem k činnosti, které SK Hala Lužiny s mládeží dělá, tak chtěl jsem se zeptat, jaké jsou vlastně posuzována, jaká jsou posuzována kritéria při tom vyhodnocení, protože když já se podívám na dostupné informace, které mohu na účetním závěrku, tak třeba vidím, že poslední účetní závěrka SK Hala Lužiny byla za rok 2016. Když se dívám na výkaz zisku a ztrát, tak vidím vlastně, že provozní zisk zřejmě v důsledku nějaké dotace byl, pokud si dobře pamatuju, okolo 15 milionů korun. Chtěl jsem se zeptat vlastně, jaká kritéria vyhodnocuje finanční výbor, případně při svém doporučení, zda dotaci udělit či neudělit. Přirozeně mě napadá, zda v rámci toho pozitivního provozního zisku a těch financí nemohla být tato částka zohledněna. A vlastně obecně se týká můj komentář toho, zda chceme jako zastupitelé, a znovu říkám se vším respektem k činnosti, kterou vlastně SK Hala Lužiny provozuje, zda chceme přidělovat dotace organizacím, které, a teď narážím na tu účetní uzávěrku, nemají vlastně transparentní financování. Děkuji. Další připomínky nebo dotazy jsou, zaznamenal jsem tedy oddělené hlasování, že je požadováno. Dobře, děkuji, takže budeme hlasovat odděleně, myslím si, že s tím není problém. Je ještě nějaký návrh na úpravu? Nevidím, takže končím rozpravu a budeme hlasovat odděleně, to znamená nejprve, byť po ukončení rozpravy, kdybych byl tedy striktní jako pan primátor, tak bych asi nebyl tak vstřícný, ale technicky ano. No, možná jsem úplně neformuloval tu otázku, jasně, chtěl jsem se zeptat tady finančního výboru, jaká kritéria posuzuje a jak se vlastně staví k tomu, že ta účetní závěrka u SK Hala Lužiny za poslední dva roky není dostupná a jestli nějakým způsobem zohledňuje v tomto případě, případně i obecně při přidělování dotací tuto skutečnost. Děkuji, čili já mohu odpovědět tak, jak to je, to znamená, ta kritéria jsou jednoduchá. Ta kritéria jsou, jestli tam chodí žáci, mládež z Prahy 13, jestli jsou zaregistrováni na Praze 13, ale to, jestli přijali dotaci, nebo jestli hospodaří v zisku, nebo podobně, to celkem není pro nás relevantní informace, jestli mají nějakou účetní závěrku, nebo nemají, my tady nejsme od toho, abychom toto zkoumali, od toho je eventuálně finanční úřad. Pro nás je důležité v případě, že obdrželi dotaci z minulosti, aby ji řádně vyúčtovali, ale rozhodně se bráníme tomu, abychom nějakým způsobem lustrovali jednotlivé organizace nad rámec těchto dalších věcí, protože to pak bývá právě tím neuralgickým bodem toho, proč někdo dotaci dostal, někdo nedostal. A mimo jiné i díky takovému to rozlišování potom se stává to, co se stalo na hlavním městě, že celá řada těch lidí, kteří byli ve výboru pro sport a tělovýchovu, mají potom problémy s orgány činnými v trestním řízení. Ještě pan zastupitel Hrdlička. Děkuji za odpověď. Zeptám se tedy obecně, bylo by možné v případě přidělování dotací, tak jak jste zmínil, že je posuzována v případě předešlé přidělené dotace její vyúčtování, přikládat tato vyúčtování, tato posouzení těch návrhů? Děkuji. Ano, tomu rozumím. Poprosil bych potom pana kolegu Zemana, který má volný čas k dispozici, aby toto bylo součástí, pokud už někdy čerpali, aby součástí toho materiálu bylo vyúčtování z minule přijaté dotace. To si myslím, že je
relevantní a určitě je to v pořádku. Tak, dobře, děkuji, končím rozpravu, budeme odděleně hlasovat. Nejprve tedy bychom hlasovali o schválení dotace Olympu Praha. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Dalším hlasováním by bylo Hala SK Lužiny, dotaci. Kdo je prosím pro? Proti, kdo se zdržel? Pro, proti 2, zdrželo se 8. Děkuji, bylo přijato. Dalším bodem je materiál stanovení paušální částky náhrady ušlé mzdy nebo výdělku pro kalendářní rok 2020. Vždycky to děláme, musíme dělat takhle na rok dopředu, kde ten paušál je stanoven v souladu s vyhláškou hlavního města Prahy. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, jeden se zdržel, děkuji, bylo přijato. Dalším bodem je materiál číslo 9, aktualizace statutu regionálního periodika zpravodaje STOP, čili jinými slovy statut STOPu. Ono v kostce je to řečeno v důvodové zprávě, to znamená, že statut STOPu jsme měli už z roku 1998, kdy byl přijat, od té doby nedošlo k žádné jeho změně, takže dochází k úpravě v souladu s legislativou, která je nastavena, a i v souladu s tím, aby bylo jasně definováno, jakým způsobem mohou jednotliví zastupitelé, případně jednotlivé zastupitelské kluby prezentovat své názory v časopisu STOP. To si myslím, že je asi to nejkruciálnější v tomto novém statutu, jinak tady ty ostatní věci jsou spíše technického charakteru. Bylo to komunikováno s zejména správníky, aby bylo vše v souladu s platnou legislativou. Ten návrh týkající se příspěvků, a který asi je ten nejkruciálnější, je takový, že jedna tisková strana se dělí počtem zastupitelských klubů, případně, kdyby byli nezařazení zastupitelé, tak ještě k tomu nezařazených zastupitelů, a tam následně podle těch počtů úvozů a podobně dochází k prezentaci jejich názorů. Samozřejmě, kde je tady specifikováno, že se to nesmí, že to nesmí být něco pomlouvačného proti rase, národu, přesvědčení, národnosti a podobně. Takže to tam všechno je specifikováno. Takže takto je to zde předloženo. Otevírám k tomuto materiálu rozpravu. Pan zastupitel Hrdlička. Díky za slovo. Obecně ten návrh toho statutu, tak jak jsem si ho přečetl, tak mi přijde, že je velice detailní a vlastně jde i nad rámec fiskového zákona, který vymezuje to, co vlastně může zastupitel nebo nemůže publikovat v radničním periodiku. Já zatím cítím snahu, která tady byla proklamována z vaší strany, že dříve vlastně říct, radniční periodikum je principiálně apolitické. Otázka je, zda je to správně, když politika je zpráva věcí veřejných, zda vlastně jakýkoliv komentář, názor může být apolitický. Ale chtěl jsem se zeptat, když teda vy říkáte a v návrhu statutu je nějakým způsobem načetnuto, že zastupitelé dostanou prostor jedné osminy nebo pětiny nebo šestiny strany, jestli je to plánováno každý měsíc nebo jednou za rok. A chtěl bych, a kolegové zastupitelé to pravděpodobně vědí, upozornit vlastně na to a dát vlastně návrh na minimální odložení schválení tohoto bodu. My jako zastupitelé za Zelení a Piráti pro 13
jsme posílali do stupu několik příspěvků, některé z nich vyjadřují naše názory, jsou kritické, některé z nich jsou spíše prostým konstatováním nějakých skutečností. Vzhledem k tomu, že naše příspěvky nebyly buď včas vůbec nebo v nějaké zkrácené formě otištěny ve stupu, tak probíhá několik soudů. Pokud se podíváme na právní analýzu, která byla zpracována ze strany na žádost městské části Praha 13 v souvislosti s tímto statutem a s jedním naším konkrétním příspěvkem, tak když velice zjednoduším závěr té nestranné advokátní kanceláře, kterou si městská část zaplatila, tak vlastně říká, přestože příspěvek zastupitele kritický, vyjadřuje jeho názor a jako takový by měl být otištěn. A já jsem se v této souvislosti chtěl vlastně zeptat, jestliže v tom statutu stop je, že by neměl obsahovat příspěvky poškozující dobré jméno městské části Praha 13 nebo jich řízených příspěvkových organizací, z mého pohledu to vlastně znemožňuje jakoukoliv kritiku v rámci názoru zastupitele. Chtěl jsem se tady zeptat, když to shrnu, dva dotazy. Jeden tedy na to, jakým způsobem konkrétně je plánováno v rámci časopisu STOP poskytovat prostor jednotlivým zastupitelům v té zmiňované formě jedné poměrně části strany. A druhý dotaz nebo návrh spíše je odložit toto hlasování do doby, než soudy rozhodnou o tom a očekávám, že tam budou i nějaké obecné doporučení, jak je to vlastně se sdělením zastupitele, protože víme, že ty judikatury v podobných případech vlastně už rozhodovaly ve prospěch toho, zastupitel sděluje svůj názor, ten může být kritický a měl by být otištěn. Díky. Děkuji, takže já si myslím, že by nebylo dobré toto odkládat právě z toho důvodu, že tady probíhají různé spory týkající se právě této problematiky a zároveň odpověď na ten váš dotaz ohledně toho zveřejňování je v článku 2 charakteristika a poslání časopisu STOP a jenom pro upřesnění bych chtěl říci, že ta strana, kde každý zastupitel může v rámci toho limitu vyjádřit své názory, je plánována v každém čísle, protože týká se to vlastně každého čísla, tento statut, tento navržený statut. Ještě pan zastupitel Hrdlička. Bude, tak jak tomu bylo doposud, tento prostor vyhrazen pouze pro tematické příspěvky. Dnes to funguje tak, že vlastně redakční rada poptá vyjádření zastupitelů ke konkrétnímu tématu. Bude to tak i v tomto případě. Ptám se cíleně, zdali tedy zastupitel z pohledu tohoto nového statutu má vlastně prostor vyjádřit se k jakémukoliv tématu, které by považoval za vhodné, nebo statut bude omezeno tím tematickým limitem. Jenom v tom článku 2 je to jasně napsáno, tomu žádnému tématu není ani slovo. Tam není napsáno, že redakční rada bude udávat nějaká témata. Prostě řekl, že je to velmi detailní, tak to ještě budeme zdetailizovávat. Tam není o tématu, že by někdo zadal nějaké téma, k tomu se bude někdo vyjadřovat, není ani slovo. Dneska je takový stav, proto jsem se ptal, jestli tak už to nám pokračovat. Proto přijímáme nový statut, protože tam ten statut byl z roku 1998, o tématu, že by někdo udával nějaké téma, není tam ani slovo. Tak. Děkuji, dále do rozpravy se nikdo nehlásí, čili budeme hlasovat o tomto materiálu tak, jak byl předložen. Já bych požádal, abyste se ještě hlásili normálně, než bude uzavřena rozprava. Pan zastupitel Kolář. Já se omlouvám, já jsem držel tlačítko dlouho, ještě než jste začal mluvit a pořád jsem se nebyl, tak ještě jednou se omlouvám. Já bych se chtěl zeptat k technikálii, kterou teďka nemůžu přesně v tom statutu najít, ale týká se toho těch zastupitelských příspěvků, je tam napsáno něco ve smyslu, že ten zaslaný příspěvek má být napsaný konkrétním nějakým fontem, nějaké velikosti, nějakého řádkování. Chtěl jsem zeptat, k čemu to bude sloužit, z jakého důvodu je tady tento požadavek, když nakonec formátování a typografie bude záležet čistě na editorovi toho stopu a vzhledem tomu, že není specifikováno, kolik teda
má být na kuřátku, na postran a tak dále. V tom statutu, tak z jakého důvodu to bylo omezeno? Díky. Je to technická věc, aby to přišlo v určitém formátu. Aby ten formát byl zpracovatelný potom v rámci toho tisku a času, který k tomu je, proto je zvolen tento fond, aby byl jednotný pro všechny, aby ty příspěvky nepřišly tiskovému oddělení nebo tiskovému odboru v každý v jiném fondu a nemuselo se to upravovat právě z toho důvodu počtu úvozů. Dále pan zastupitel Hedlička. Ještě možná doplňující dotaz, tady článek 2, charakteristika a poslání zpravodaje, odstavec 7. Už zmiňované ustanovení, že ve zpravodaji nebudou zveřejňovány příspěvky poškozující dobré jméno městské části Bratři, nás nebudou zřízený příspěvkových organizací. Chtěl jsem se zeptat, kdo bude vlastně posuzovat, pokud říkáme, že statut 100 nějakým způsobem dává prostor zastupitelům, aby vyjádřili svůj názor, který může být i kritický, což vlastně připouští i judikatury, i analýza zpracovaná na žádost městské části k našemu konkrétnímu příspěvku. Kdo bude posuzovat vlastně, zda je ten příspěvek v uvozovkách zdravě kritický a do jaké míry je ještě uveřejnitelný ve stopu a kdy už není. Myslím si, že to, předpokládám, že odpověď bude, že to bude posuzovat redakční rada. Nemyslím si, že to přísluší redakční radě. Máte to napsáno v bodě 8. Pan zastupitel Vaverka. Já bych chtěl akorát v tom bodu poznamenat, nevím, jestli si to úplně všichni uvědomují, že jakož tady ten materiál je nad rámec tiskového zákona, tak vlastně potom redakční radu stopu staví do docela nepříjemné situace, jestli musí rozhodovat, jestli sebou víceméně držet tiskového zákona, který zase víceméně nějakým způsobem zaručuje právo vyjádřit jejich stanoviska v radničním prioriku, anebo jestli sebou řídit tímto materiálem, který jim toto právo víceméně razantně stěžuje. Je to stejné jako u každého jiného zákona. Poslanecká sněmovna schválí nějaký zákon a pak se přijme takzvaná prováděcí vyhláška. Ten zákon je velmi nekonkrétní, většinou zevrubný, a pak se stanovují jasná pravidla, jak implementovat ten zákon v daném určitém sektoru, segmentu a podobně. Toto je v zásadě prováděcí vyhláška tiskového zákona. Detailně rozpracovaná. Mimo jiné musím říci, a to není teď na vaší hlavu, ale zejména klub Zelených a Pirátů v minulém volebním období volal právě proto, abychom více upravili a rozpracovali toto. Já chápu, že se vám některé věci nemusí líbit, tomu rozumím, to je jasný. Ale co už víc máme udělat, než teda skutečně ten tiskový zákon více rozpracovat ve spolupráci s advokátními kancelářemi a právníky, abychom právě nenechávali na redakční radě rozhodování o tom, jakým způsobem, co se má přesně detailně implementovat, ale právě proto, aby to byl jakýsi návod, jakým způsobem postupovat. Ale obávám se, že detailněji to již skutečně není možné a vždycky bude o tu redakční radu. Proto mimo jiné v redakční radě před mnoha a mnoha lety, možná i volebními obdobími, byli politici a zástupci politických stran. My jsme se rozhodli, že tam naopak prostě budou ti, kteří v časopisu, tisku, tiskovému zákonu jakým způsobem rozumí, že to nebudou laici. A je v zásadě na nich, jakým způsobem tyto jednotlivé body a věci se budou snažit implementovat, ale je to aspoň snaha o jakési zpřesnění a daní určitého návodu i pro vás jako zastupitele, jakým způsobem postupovat při psaní vašich příspěvků, ne ve smyslu obsahu, ale spíš ve smyslu velikosti nebo rozsahu. Pan zastupitel Zeman.
Dobrý den, dámy a pánové. Valnou část toho, co jsem chtěl říct, teď v závěru svého příspěvku řekl pan starosta, nicméně já bych tomu chtěl dát ještě jednu věc. On to pan kolega zastupitel Redlička řekl vlastně úplně na začátku. Každé periodikum má jakousi filozofii. Bylo explicitně řečeno, že by kolegové, asi Piráti a Zelení, vnímali prostor v tomto periodiku jako prostor pro politické názory. Já bych to občanům tlumočil jako pro politické půtky. My se na rozdíl od nich domníváme, že obecní periodiku by mělo sloužit jako informační médium. To, co se děje na městské části, jakým způsobem se tady organizují věci, kdy se očkují psy, kde mají otevřeno lékařské ordinace, jakým způsobem funguje pohotovost a tak dále a tak dále. To znamená, je to prostě princip toho, že vnímáme filozoficky jinak úlohu toho média a tady budeme vždycky nějakým způsobem se střetávat a to, co říkal pan starosta ve smyslu toho, že toto byla snaha nějakým způsobem tomu dát nějaký řád a samozřejmě ten výklad potom teoreticky za to může končit někde u soudu jako konec konců interpretace kteréhokoliv zákona, včetně pochopitelně tiskového. Takže je to z principu jiná filozofie pojetí veřejného média, respektive obecního média na Praze 13. Děkuji, pane zastupitel Hrdlička přihlášen. Díky, já jsem chtěl vlastně navázat na ten váš dotaz nebo řečit na otázku, co můžeme udělat vlastně víc, než to nějakým způsobem specifikovat. A vlastně zmiňoval jste, že se ten návrh statutu to nesnaží korigovat po stránce obsahové, ale po spíše stránce formální. Já si myslím, že v tom statutu je několik ustanovení, které se to snaží korigovat po té stránce obsahové, ale obecně jako co udělat víc. Já si myslím, že to je jako jednoduché. V tomhle případě jako není třeba dělat nic, než dát prostor zastupitelům. Pokud vynecháme nějaké diplomatické formulace kolem a kolem, my jsme tady vlastně zastupitelé, každý z vás, kdo tady sedí, reprezentujete nějakou větší či menší část voličů a sdělení, které vlastně máte a chcete těm lidem předat, je principiálně politické. Jste všichni zvolení jako zastupitelé, což je funkce politická, a vedle toho, kdy se mají nebo nemají očkovat psy, je tady spousta, řekl bych, i důležitějších sdělení, která vy chcete nebo měli byste chtít lidem sdělit. A pokud vlastně my říkáme, že do statutu stop, do veřejného periodika stop, které má informovat občany o dění na městské části, prostě ty informace nepatří, tak z mého pohledu je to prostě principiálně špatně. A prostě bavit se o tom, že stop je nepolitický, když potom nic osobního politicky naprosto chápu, proč se tak děje, si prolistujete číslo, ve kterém najdete 15 fotek v každém čísle pana Vodrášky, jak střihá pásky tu či tam, tak se přece nemůže bavit o tom, že stop není politický. Proto je tam to zpřesnění, kde máte jasně definováno, na jakém rozsahu může zastupitel sdělovat svá téměř jakákoliv sdělení, výjima těch věcí, které jsou již zde popsány a budou na posouzení eventuálně redakční radě. Proto je tam to zpřesnění. Technicky pan zastupitel Zeman, potom pan zastupitel Kolář. Já bych jenom doplnil, že ještě si vzpomínám na ani ne rok starý slib, který jsme tady dali na zastupitelstvu, že bude pracovat pro blaho občanů, a já skutečně nemyslím za sebe osobně, že pro blaho občanů slouží to, že budu politikařit v obecním médiu. Děkuji, pan zastupitel Kolář. Děkuji. Já bych chtěl reagovat teda na tu filozofii stopu, kterou tady jsme měli pan místo starosta Zeman, že teda by to mělo být apolitické sdělení o dění na městské části. Já jsem například posílal článek do stopu, který byl čistě sdělení o tom, co se děje na městské části. Nebyl tam žádný můj názor, žádné politikaření, jak říkáte. A přesto jsem se 3 měsíce nedočkal nejenom zveřejnění mého článku, ale dokonce jsem se nedočkal ani odpovědi od redakční rady. Prostě nic a musel jsem dávat potom další podnět, aby se to někam posunulo. Když už můj článek byl zveřejněn, tak byl zkrácen, byly v něm 3 věty, které ještě byly ustřihnuty. Všechny tak se může občan dočíst na webových stránkách.
s tím, že se k tomu musel vyjádřit ještě nějaký další obor a vzhledem k tomu, že to bylo dlouhé a tak dále, tak dále. Zajímavý je, že v tom samém čísle, dokonce na té samé straně, byl příspěvek, myslím si, že od pana místostarosty Zeleného ohledně, teď pokud si nevím, tak to byly školníka autobusu, která ten článek přišel vlastně podobného charakteru jako můj článek. Je zajímavé, že jeho článek byl v plném rozsahu zveřejněn, nebylo k tomu potřeba vyjádření žádného dalšího odboru a nestalo se mu vlastně to, co mě tak nerozumím tady, proč měříme někomu takhle a někomu zase jinak. Právě proto, aby nedocházelo k eventuálním pro někoho možná excesům, tak tady je ten nový statut časopisu, kde je jasně specifikováno, v jakém rozsahu, kdy a v jakém fondu je možné něco psát, aby nedocházelo právě k tomuto. Ještě pan zastupitel Pastrňák. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Nechci tady se někoho dotknout, mně to připadá, že tady kolegové ze strany Pirátů a Zelených si snad dělají legraci, ale o to nejde. V první řadě jsem už, jak mi tady někdo řekl taky, že jsem tady proto starost v tomhletom zastupitelstvu, dobře jsem, ale taky se pamatuju, když vznikal STOP, který se původně jmenoval Stodolický posel, a skutečně v jeho náplně bylo informování o tom, co se to bude dít, jako jo, kdy bude někde doktor očkovat psy. Tady stalo, kde nějaká babča nebo děda měl narozeniny, tohle to je mi jasný, že to nejde udržet do nekonečna tohle to všechno, aby to bylo takhle, ale v každém případě, když vás tady poslouchám, tak jak už řekl pan starosta na začátku, že by tady měli mít místo, dejme tomu, tedy ty poslanecké kluby, které jsou tady zastoupeny. Já si fakt neumím představit, že by do toho měl hovořit, jako měl možnost psát, tak jak chcete normálně vynutit si to, každý poslane jako náš ten zastupitel. Je nás tady 35, jestli to víte, tak si to spočítejte. Ten stup musel být minimálně jednou až dvakrát tak silnější. A mě teda furt nějak nejde, že jste ještě nedali návrh na to, aby se teda na to přidali peníze a ten se zesílil, aby to tam bylo víc, aby tam to místo bylo. Tak, děkuji. V tuto chvíli končím rozpravu. Pan zastupitel Kovář. Se ještě domluvám, já budu mačkat dřív. Pokud se nevím, tak v tiskovém zákoně je napsáno, že každý zastupitel má právo v přibliženém rozsahu na své vyjádření, tak já v tom nevidím problém, proč bychom se každý nemohli vyjádřit a pokud bychom každý měli potřebu se vyjádřovat, tak potom bychom se mohli třeba bavit o nějakých prostředcích na to, abychom zvětšili to periodikum. Tak, technicky ještě pan zastupitel Pastrňák. V českém zákoně se také jasně hovoří, že ten, koho budete normálně osočovat svými názory, musí dostat též stejný prostor na to, aby se k tomu mohl vyjádřit. Proto říkám, že ten stůl musel být minimálně pětkrát tak sednější. Děkuji a už končím. A zastupitel Kopecký. Ještě jednou dobrý den, ale máme o nic jiného. Nám jde o to, aby tam byla ta rovná pravidla nastavena tak, aby i zastupitel, ten není koaliční a nemá nějakou funkci, ať už je tady místo starostou nebo starostou, nebo jakoukoliv jinou funkci na radnici, tak aby měl tu možnost informovat občany také o svém, ano, i o svém osobním názoru, ale hlavně o těch věcech, co podle ní jsou nějakým způsobem důležité, a důležité třeba pro jeho voliče. A o nic jenom tady nejde. Ale nastavit to tak, nebo to v rešnici v podstatě jakým způsobem, že je v pořádku, což já nerozporuji, je v pořádku, že fond starosta je ve stopu, ale mají tu možnost mít i jiný. Děkuji. Tak, děkuji. Končím rozpravu. Opravdu končím rozpravu. O zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel. ...21 pro, proti 9, zdrželo se 4. Děkuji. Bodem číslo 10 je statut fondu občanských obřadů. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. U
uzavírám k tomuto bodu rozpravu. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. 11. prodej nebytových jednotek, včetně spoluvlastnických podílů na společných částech budovy. Jenom abych to možná zjednodušil, je to jeden nebytový prostor, který je zde navržen k prodeji. Byl ještě začátkem roku tady už jednou, s tím, že ten, který vyhrál tu soutěž, tak nakonec nereflektoval, nepodepsal smlouvu, čili ten nebytový prostor zůstal prázdný. V důvodové zprávě máte popsáno, jak následně probíhalo vyvěšení a následně tedy tady máme jednoho zájemce, který nabídl cenu necelých 250 tisíc, přičemž soudní znalecký posudek, který je v nahlédnutí v majetku, je 238 tisíc, takže tento materiál je zde takto připraven. Doufáme, že ten nový nabyvatel podepíše smlouvu a koupí si to. Otevírám rozpravu. Pan zastupitel Koudelka. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jestli jakoby obce přijde rozumné v tuhle chvíli prodávat nebytové prostory, protože zřejmě, že ceny nemovitostí, jak už jsou to bytové nebo nebytové, tak výrazně rostou v posledních letech. A jestli je v tuhle chvíli rozumné se těch prostor zbavovat, když je jako městská část byly schopný výhledově použít například pro klubovny, pro různý sklady pro domovinky a prostě pro další využití, které by chodně městská část mohla mít. Jestli by bylo možné případně nějakým způsobem víc přiblížit tu konkrétní nebytovou jednotku, pokud je nějakým způsobem pro obec tak nevýhodná, aby ji dále držela, případně použila vlastním způsobem. Díky. Děkuji. Je na to platné usnesení zastupitelstva, odkaz na to usnesení zastupitelstva i materiálu. Dále se do diskuse nikdo nehlásí, to znamená, dávám hlasovat. Kde prosím pro, proti, zdržel se? Děkuji. Pro, proti 7, 3 se zdrželi, jeden nehlasoval. Nyní přistoupíme k bodu číslo 12. Jedná se o vykoupení pozemků katastrálního úřadu Stodolky dostavený stavbami a komunikacemi majetku městské části. Právě 13 je to materiál, který je zde předkládán standardně, tak jak je to v souladu s prostředky, který uvolňuje magistrát na výkupy těchto pozemků. Otevírám rozpravu, prosím pan zastupitel Hrdlička. Díky. Chtěl jsem se zeptat, nevyčetl jsem úplně z toho materiálu detaily, které bych asi potřeboval, možná paní Kvapilová, co se majetkového výboru týče, by mohla odpovědět. Ta parcela, která je tam uvedena v případě tohoto konkrétního pozemku, tak se mi nedaří nalézt v katastru, tak jestli by bylo možné specifikovat, nebo jestli je nějaký překlep. A ještě jsem se chtěl zeptat vlastně na tu výslednou cenu, protože návrhem toho usnesení, pro které teď hlasujeme, není konkrétní cena. Součástí toho návrhu v příloze je vlastně znalecký posudek, ale součástí toho návrhu není jakoby konkrétní cena, tak je jenom o výkupu, jako za jakou cenu tedy budeme hlasovat a především tedy o jakou parcelu se jedná, protože ta, která je tam uvedena, tu jsem... Já děkuji, já jsem to slyšel. Paní vedoucí Uramová, poprosím. Geometrickým plánem odděleno z celkového pozemku vznikla parcela, která je pouze pod komunikací a cena je vlastně z posudku na parceli pod komunikacema stanovena. Technický pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Já jenom, že jestli se tam nepletu, důvod, proč se nedaří nalézt tento pozemek, je ten, že v tom tisku je chyba
je tam jednou zmíněn pozemek 10020 a jednou 1020 a jednou 1050. Což mi řekl, je ta chyba, proč nelze ho nalézt v katastrální mapě. Děkuji. Parcelní číslo 1050/559 z pozemku, parcelní číslo 1020/346, protože se změnilo číslo toho pozemku, k kterému došlo oddělením z toho jednoho pozemku, jestli tomu dobře rozumím. Tak proto je to číslo takhle. No. A technicky pan zastupitel Hrdlička. Děkuji paní inženýrce za tu ortofotomapustí, je to jasně přehledný, ideálně pokud bude jako součástí toho návrhu. Podobném případě příště. Díky moc. Ne, já souhlasím, já myslím, že příště, když bychom dávali, protože pravděpodobně dojde k tomu, že máme finanční prostředky přidělené hlavním městem, abychom vykupovali pozemky, které jsou pod komunikacemi, my jsme to ještě rozšířili, že by to mohly být pozemky v parku a v zelení, tak aby v těch materiálech byly i ortofotomapy, aby se to jednotlivý zastupitelé jsme se mohli zorientovat, protože to číslo nám pravděpodobně nikomu nic neřekne úplně. Jo. Takže příště, až bude nějaká další pozemek, tak bych poprosil doplnění tohoto. Takže to je k materiálu číslo 12. Dále do rozpravy hlásí se někdo? Hlásí, budeme hlasovat o zazvení zvukového signálu, bude prosím pro. Proti zdržel. Pro 32, proti nikdo se nezdržel, díky. Dalším bodem je prodej pozemku v KU Strunky. Jedná se o pozemek pro nás nepotřebný, který je vedle bývalý koliby, nebo dneska maják, tuším, u statku ve Strunkách, kde ty okolní pozemky patří tomu majiteli, který to tam má, jemu nebo zcelení, nám ten pozemek je k ničemu, nemáme ani k tomu žádný přístup, takže tam je to vlastně opačné v tom nabývání, tam naopak na jeho žádost prodáváme. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, kde je prosím pro, proti zdržel. Pro 33, proti někdo zdržel se jeden, díky. Tak, další jsou vlastně sled materiálu, služebnost a věcná břemena, takže 14. smlouvy budoucí řízení služebnosti ke zmíněnému pozemku pro Vodafone. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, kde prosím pro, proti zdržel, všichni pro. Proti nikdo, jeden se zdržel. Bodem číslo 15, uzavření smlouvy o budoucí smlouvy o budoucího zřízení služebnosti, opět Česká telekomunikační infrastruktura v Okruhovce, v Okruhové ulici. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je pro, proti zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel, díky. Bodem 16, uzavření smlouvy budoucí další služebnost Vodafone. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kde prosím pro, proti, zdržel. Pro, proti, nikdo, zdrželo se, nula, díky. Bodem číslo 17, uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene s pražskou energetikou, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. 18. další věcné břemeno s plynárenskou, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat, prosím pro, proti zdržel.
34, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Díky. Bodem číslo 19, další věcné břemeno pro predistribuci. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu hlasujeme. Pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Bod číslo 20, zase věcné břemeno Pražská energetika distribuce, otevírám rozpravu, končím rozpravu. Kdo hlasuje, prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je technické zhodnocení nemovitého majetku a předávací protokoly, které těm věcím, které jsou zde v důvodové zprávě zmiňovány, ať už je to mrhoviště, rolovací mříže a další věci, takže to je třeba předávacími protokoly dát do souladu. Otevírám rozpravu pan zastupitel Krejčí. Děkuji za slovo. Já bych jenom spíš technicky u těch mrhovišť, tam není uveden žádný rozpisovací materiál k těm fakturám, u té rolovací mříže nebo co to je, tam to je, tak to jenom působí tak divně, jestli je možno někde toto nabídnout, jestli to je někam nějak smlouvy o dílo nebo tak. Děkuju. Díky, určitě ano, a do příště taky poprosím, buď to tam je všechno, nebo tam není nic. To je jedno, proč je tady mříž, to je pravda, proč tam není mlhoviště, když by to neměl být problém, jasně. Takže k dispozici to je když tak u odboru školství, tohle k tomu materiálu a pro příště poprosím sjednotit ty jednotlivé předlohy. Nebo ať jsou třeba nahlídnutí u školy tady rovnou. Tak, děkuji za připomínku, dál končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti. Pro 29, nikdo proti, zdrželi se 4, děkuji. Bodem číslo 2 je zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části, kde máte vypsány jednotlivé úkoly, které jsou splněné, dlouhodobé, nesplněné a prošly kontrolním výborem. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 33, proti nikdo se nezdržel, takže děkuji, přikročujeme k dalšímu. Tím jsou dotazy a interpelace. Návrhový výbor nemá žádný materiál, jak dotaz nebo interpelaci. Dostává, takže poprosím nejprve písemný bod. Já tady mám jeden dotaz, jaký je aktuální stav projektu Top Tower u Metranové Vítovice, jaké je stanovisko zastupitelstva k tomuto projektu. A ještě bych poprosil paní, aby to podepsala, protože tady není podpis. Děkuji za dotaz. V tuto chvíli městská část tady nemá žádnou oficiální žádost o povolení nebo nějaké stanovisko k tomu, jakým způsobem, jestli souhlasíme nebo nesouhlasíme. Zaznamenal jsem pouze to, že by snad investor chtěl podepsat s městskou částí nějaké memorandum. Nicméně, myslím si, že toto vůbec není na pořadu dne. Dále jsem zaznamenal taktéž neoficiálně, že je podaná žádost na hlavní město Prahu, jestli by souhlasila s navýšením koeficientu toho pozemku na Vítovicích. To jsem jenom pouze zaznamenal, že je tam jakási žádost. V tuto chvíli tady nemáme nic podáno, čili v zásadě není o čem se bavit. Viděli jsme nějakou prezentaci
na pěší zóny Lutovice. Můžeme říct verbálně, někomu se to může líbit, někomu se to nemusí líbit, někdo řekne, že je to vysoký, někdo, že je to nízký a podobně, ale opravdu v tuto chvíli tady nemáme nic, nad čím bychom se relevantně mohli bavit. Musím říct si, že pokud bych sem měl dávat všechny informace, které jsem v minulosti i zaznamenal ohledně výstavby na Slunečním náměstí, na haldě v centrálním parku, tak bychom nedělali nic jiného, než se vyjadřovali k něčemu, co pak není vůbec realizovatelné. Nicméně vnímám to, že prostě občany a nás všechny vlastně to zajímá, jestli tam něco takového by mělo vzniknout nebo nemělo, ale můžeme se nad tím bavit až na základě konkrétního podání, konkrétního projektu. Taktéž jsme byli pozváni na tu prezentaci, tam jsme se asi každý nějak na to podívali, udělali jsme si nějaký názor, ale v tuto chvíli si myslím, že by bylo předčasné cokoliv projednávat a dávat nějaké stanovisko, když tady ani není ještě nějaká žádost. Takže to je asi k tomu dotazu. Dále do dotazu a interpelací mám pana zastupitele Rianta přihlášeného, pak pan zastupitele Hlíčku. Dobrý den. Já mám dotaz, který se týká hazardu. V Praze za poslední rok poměrně výrazně narostl počet hracích automatů, čili ty nejrizikovější formy hazardních her. Zatímco v Česku je tenhle ten trend spíše klesající. Abych usadil do kontextu Prahu 13, tak ta se drží na třetím místě ze všech pražských městských částí v počtu hracích automatů. Mám pocit, že teď je tady nějakých okolo 480 registrovaných. Zaznamenal jsem, že Hana Marvanová se pracuje na nějaké úpravě vyhlášky magistrátní ohledně hazardu a snaží se přitom komunikovat s městskými částmi, aby dala nějakou výslednou podobu té vyhlášky. A já jsem slyšel, že některé městské části se snaží udržet nebo dosáhnout nulové tolerance hazardu. Některé městské části chtějí tolerovat pouze jeho lehčí formy. Některé městské části do těch jednání jdou s tím, že by rádi, aby na jejich území poklesl počet kasín, nebo se aspoň zkrátila jejich otevírací doba. A mě by zajímalo, s jakým postojem se těchto schůzek účastní Praha 13, jaká jsou jejich stanoviska. Děkuju. Praha 13 dala paní doktorce Marvanové stanovisko, že současný stav, že nemáme připomínky k tomu, jaký je jejím návrhům a k tomu, jaký je současný stav, když to řeknu takhle. To je postoj městské části, kterou i hlavní město Praha dostalo. Tak ještě pan tajemník, jestli k tomu chce. Jinak teda na magistrátu za účastí paní Marvanové proběhla schůzka zainteresovaných městských částí a když to řeknu zjednodušeně, v podstatě se to zvrhlo, nechci říct k diskuzi, ale v hádku asi v tom smyslu nebo v tom směru, že někdo chce nulovou toleranci, ale chce získávat ty finanční prostředky z přerozdělování a ti, co vlastně tvoří ty prostředky, takže víceméně nechtějí nechat přerozdělovat těm, co chtějí nulovou toleranci. Takže závěr jako takový z toho setkání k výhledním hracím automatům, ale to bylo vůbec k loterii jako takovým, nebyl. A potvrzuji to, co říkal pan starosta, ani paní Marvanová byla informována o tom, jak městská část k tomuto přistupuje. Ještě jinými slovy bych to řekl takhle. Ti, co mají nulovou toleranci, a to je napříč politickým spektrem. Já třeba sám mám v tomto velkou diskuzi s paní starostkou Černochovou, která je z politické strany, které já jsem také členem. Jinými slovy, nulovou toleranci by chtěli, ale prachy z hazardu jim nesmrdějí. Jo, čili to přerozdělování, to jim vyhovuje, tak aby všichni dostávali i z toho hazardu, ale jediný automat by si tam nechtěli nechat. Takže, jak jsem říkal, názor městské části je takový, že současný stav nám nějakým způsobem nepřekáží i z toho důvodu, že dramaticky poklesl nápad trestné činnosti, tak stížnosti a další věci, protože u nás jsou opravdu pouze a jen v tuto chvíli kasína. Pan zastupitel Rianty. Já jsem se
Já jsem se přihlásil technicky, teď už asi nepotřebuju, takže mi to nešlo odkliknout. Rozumím, děkuji. Další není přihlášeno, takže děkuji. Končím tento bod a otevírám bod různé. Paní zastupitelka Ečeková. Tak já mám pro vás všechny dobrou zprávu, je to horká novinka. Dneska dopoledne bylo nahráno do systému CENIA za agendu 21, že Praha 13 obhájila zlatý certifikát a za audity kategorii C s hvězdičkou. Jako pro vaši informaci, zatím se jedná vlastně o nejlepší výsledek, který kdy městská část Praha 13 dosáhla. Takže já vám za všechny kolegy děkuji, kdo se zúčastnil organizací a budu se těšit na všechny další akce. Děkuji paní zastupitelko i té práci, kterou jste kolem toho se celým týmem vykonali. Pan zastupitel Bobislu. A já bych se připojil a chtěl bych poděkovat všem kolegům a všem úředníkům a řednicím, kteří se na to podíleli, protože někteří to dělají nad rámec svého času, takže bych opravdu moc poděkoval a těším se na spolupráci příští rok a všem ostatním vám krásné svátky a hodně zdraví, štěstí v novém roce. Takže děkuji, taktéž přeji všem krásné svátky, klidné prožití vánočních svátků a končí. Máme ještě přihlášení do toho? Nemáme přihlášení, máte písemně? Jo takhle, no tak hlásím, dobře, ještě, takže omlouvám se, ano. Takže pan Luděk Filip. Děkuji teda, že se na mě dostalo, pane starosto, a já bych se obrátil přímo na vás. Jedná se o společnost WAFO. Já jsem si řádně prostudoval opakovaně váš článek, který jste zveřejnil ve Stopu v listopadovém čísle, kde se zcela jasně vyjadřujete k postupu, jak tento problém řešit, protože opravdu to životní prostředí díky této společnosti je tady značně zhoršené. Uvádíte tam veškeré postupy, které jste vy i rada městské části k tomu uskutečnila, že jste poslali otevřený dopis na magistrát přímo primátorovi Prahy a tomovému Hřibu. A já po přečtení toho článku jsem shodou okolností narazil na internetu, že společnost WAFO nejen, že nechce omezit, o zastavení výroby už vůbec nelze mluvit, ale naopak, že tu výrobu chce rozšířit. Na základě toho s pěnou úst, když to řeknu, normálně jsem napsal podnět, adresovaný přímo vám, dále hejtmance Středočeského kraje, na životní prostředí, ministerstvo a na Českou inspekci životního prostředí. Tam jsem veškerá zdůvodnění, však vy jste to četl, protože vy jste to jediný, který mi doposud odpověď zaslal. Já jsem vám teda za to poděkoval, zaslal jsem vám svoji odpověď zase a na ty další odpovědi stále čekám. A říkám to tady v diskuzi, protože v prosincovém Stopu jste uveřejnil takový malý článeček, kde se k tomu k této věci znovu vyjadřujete s tím, že primátor města Prahy dvě schůzky, které byly plánované k tomuto problému, zrušil a schůzka, která měla se uskutečnit 21. listopadu, tak do vydání prosincového čísla nebylo zřejmé, jak to s touto schůzkou dopadlo. Proto bych se chtěl zeptat, v jakém stádiu řešení tento problém je, i když vím, že to není v našem území, jo, ale oceňuji snahu vedení městské části, že chcete tento problém ve prospěch obyvatel zde žijících řešit. Děkuji. Děkuji za ten dotaz. Budu se snažit zodpovědět všechny ty věci, které jste zde zmínil. Tak za prvé, samozřejmě víme asi všichni, WAFO a ten zápach, který se lidé z jejich dílny
je poměrně velký problém. My ho řešíme a snažíme se v rámci zákonných postupů řešit už poměrně dlouho. Došlo k tomu, že jsme se spojili jako ostatní starostové a zástupci městských částí, kterých se to nejvíc dotýká napříč politickým spektrem, to znamená Praha 6, Praha 17, Praha Zličín, Praha Řepolie, kdy jsme vyzvali jak Středočeský kraj, tak primátora hlavního města, aby toto v rámci svých kompetencí řešil. Z toho důvodu, že my jako městská část nejsme obec, ale hlavní město je obec. To znamená, že pouze primátor může dávat, nebo hlavní město Praha může kontaktovat hejtmanku Středočeského kraje a Středočeský kraj se svou iniciativou, aby nějakým způsobem to řešili, protože je to na jejich území. V mezidobí došlo k tomu, že Vafo si požádal o rozšíření výroby, o druhou linku, s tím, že Středočeský kraj toto rozšíření schválil. Došlo k odvolání až na Ministerstvo životního prostředí, které pro nějaké dílčí nedostatky toto zamítlo a vrátilo k novému projednání. Ale to samozřejmě neznamená, že to v další fázi po doplnění nebo opravení té žádosti nebude schváleno, ať už se nám to líbí nebo nelíbí. Nicméně, požádali jsme primátora hlavního města, aby se ujal této iniciativy, protože jedině hlavní město skutečně může toto nějakým způsobem řešit. Měli jsme dohodnutou zkoušku přímo ve Vafu Chrášťany, bylo navrženo panem primátorem nějaký termín, teď máme z hlavy jaký, kdy si všichni starostové udělali ten čas, upravili diáře a podobně. Následně tato zkouška byla zrušena, posléze byla schválena zkouška nová s termínem, zase teď máme řeknu jaký, ale ta záležitost probíhá už asi 3 měsíce, řekněme to svolávání se navzájem. Den předtím byla taktéž sekretariátem pana primátora tato schůzka bez udání důvodu zrušena a následně byla nová schůzka, která byla svolána na magistrát hlavního města, kde 21. proběhlo jednání ve formátu výše zmínění starostové, senátoři, dotčených území nebo těch obvodů, jejich pan primátor, zástupci Středočeského kraje a zástupci Vafa Chrášťany. Tam došlo k nějaké výměně názorů s tím, že my říkáme, tak mluvím já jako za městskou část, že buď ať to nesmrdí, anebo tu výrobu zrušte v zásadě. Protože dlouhodobě už je konstatováno, že tam provedli za tolik milionů úpravy a plazmové očišťovače a nevím co všechno. Nicméně já jsem tam prezentoval ten názor, že v zásadě nás nezajímá, co tam dávají za čistíče a to hlavně ať to nesmrdí, ať tam třeba nedají nic, ale ať to nepáchne prostě. Toto prezentovali v zásadě i ostatní zástupci a těch dotčených nás, dotčených městských částí. Bylo dohodnuto, že bude zřízená odborná komise, tuším, že fakulta chemicko-technologická, nevím kdo, teď to nechci zlehčovat, prostě sbor odborníků, který to budou očuchávat asi, nebo já nevím prostě, jak si to představujou, ale vidíš, a budou navrhovat se řešení, jak by to mělo probíhat. Musím říct, že od té schůzky se stalo to, že to opravdu nesmrdí. Já nevím, jestli teda nějakým způsobem tu výrobu zastavili, nebo občas, nevím, ale každý může mít na to jiný názor, ne každý se pohybuje v dané chvíli na nějakém daném místě. Nicméně zase perlička, já nechci jako být útočný, jo, ale já jsem tam požádal, že chci zápis z toho jednání, aby hlavní město, respektive sekretariát primátora, nepředpokládám, že primátor bude psát zápis z jednání, udělali zápis z jednání, abychom každý starosta a každý ten zúčastněný měl přímo ten zápis, abych ten zápis i vám tady mohl předat, abyste se všichni dozvěděli, co jsme se tam usnesli, protože z hlediska zástupců hlavního města Prahy a městských částí nebyl rozpor. Tam jsme všichni říkali to samé, včetně zástupců hlavního města. Po 14 dnech, teda, když žádný zápis nepřišel, tak jsem nechal zavolat svůj sekretariát pana primátora, kde mi bylo oznámeno, že žádný zápis nebude. Tak jsem poslal oficiální dopis, ke kterému se
připodepsali další zástupci těch městských částí, že chceme dopis z toho jednání, abychom všichni mluvili jenom řečí, abychom si nevykládali všechno něco jinak, protože tam padala jména, kdo bude nějaký profesor, který bude zástupce z té chemicko-technologické fakulty a podobně. Takže jsem odesílal dopis a uvidím, jestli ten nějaký zápis bude. To je jenom můj povzdech v tom, že tohle z toho přeci, že smrdí Lafo, tak to smrdí jak Pirátovi, tak ODSákovi přeci. Jo, to je přeci úplně jedno. Jo, že ani v tomhle z tom, jo, nefunguje nějaká normální, standardní spolupráce, kde by i, a teď budu mluvit sám možná proti sobě, i ten primátor hlavního města mohl sklidit nějaké politické body, jo, když to vemu politicky. Druhá věc je to, aby to opravdu nesmrdilo. Takže to je Lafu. To je všechno, co teď po tomhle chvíli vím. A budeme se snažit, nebo měla by být nějaká ta komise, mělo by být, i ta komise taky by měla navrhovat nějaká řešení z hlediska, protože to mají odborníci, kteří tomu rozumí, jakým způsobem odstranit zápach. Protože něco jiného je škodliviny, které jsou nějak definovatelné a jsou i v zákoně, ale ten smrad, on neškodí ve smyslu škodlivosti na lidské zdraví z hlediska dýchání nebo to, že to smrdí, to ještě neznamená, že to škodí. Tohle to není ani zákonně nějakým způsobem upravený a jinak my jako městská část jsme přijali jasné usnesení jednomyslně, že požadujeme, a to jsem i tam předal zástupcům hlavního města, že požadujeme ukončení výroby Wafa Chrášťany, protože prostě víme proč. Jo. Takže to je k tomuto. Děkuji, tak je to náš všech společný zájem, tady si myslím, že není vůbec o čem. Paní zastupitelka Horka, pak pan zastupitel Koudelka. Já bych tomu jenom chtěla říct, že Wafu chce rozšířit výrobu a nerozšířilo jenom díky právě magistrátu, to bych chtěla teda říct, protože tady nejde vůbec o sbírání politických bodů, tady jde o to, aby jsme fakt jednali společně. A díky magistrátu, protože Krajský úřad Středočeského kraje už dvakrát to rozšíření výroby povolil a vždycky díky magistrátu, který se odvolal, tak se to vlastně zastavilo, ten proces, jinak už by to Wafu bylo dávno rozšíření, takže to je jedna věc. A pan Hřib se tam byl i podívat, 5.11. tam byl. A tady už nejde o to, protože vlastně tady už Krajský úřad Středočeského kraje, ten už jde Wafu na ruku, tam už je to úplně jasný, ale i ministerstvo životního prostředí vlastně teď se má vyjádřit k tomu rozšíření Wafu, protože vlastně ten Krajský úřad Středočeského kraje už tuhle tu zodpovědnost nechce mít. A protože já jsem členkou spolku Práv pro život, my se o to vlastně, to je naše hlavní téma teď, tak jsme i navštívili Českou inspekci životního prostředí a jde o to, že v současné době Wafo na té jediné lince, na které teda pracuje, tak ani tu nemá povoleno. Takže ono teď jedná úplně proti zákoně. A teď je na to v podstatě krátké i ministerstvo životního prostředí, i Česká inspekce životního prostředí. Ta situace je opravdu docela vážná a zřejmě dojde k soudu, protože jo, a to, že to nespůsobuje zdravotní problémy, to také není pravda. Protože my máme i vyjádření od Státního zdravotního institutu a ano, bohužel to není tak jednoduchý. Tak. Jo, tak na tom se shodneme a shodneme se na to, že samozřejmě to já jsem tady zmiňoval, že, a dobře, ještě to zdůrazním, odvolání dalo hlavní město Praha na popud nás městských částí, protože ne, na popud městských částí, kde my jsme tam psali svoje stanoviska, aby už něco udělali. Osobně jsem se sešel s panem náměstkem Hlubočkem, který toto má v dikci. Byla tam i paní zastupitelka Toudlová. Já neříkám, že jsme to zařídili jenom my, pro Boha, i váš soustředěný tlak je v tomhle v pořádku. Hlavní město udělalo to, že ono jediné mohlo podat to odvolání jako příslušná obec. Nemohla to podat městská část Praha 13 ani Praha 6. Proto došlo ještě předtím vůbec jednáním s panem primátorem na jednání na jaře už tohoto roku s panem náměstkem Hlubučkem, protože už bylo vlastně před rozhodnutím toho, že ta druhá linka bude spuštěna. Ministerstvo životního prostředí se k tomu postavilo, takže to opravdu zamítlo to rozšíření a budou teď probíhat další připomínky, ale jenom chci říci a to jenom konstatuji, neříkám, že to schvaluji, že to ještě smrdí, není důvod k tomu, aby toto ministerstvo životního prostředí zamázlo, když to řeknu takhle. Jo, takhle jenom chci, aby to vyznělo. Já netvrdím, že to neškodí ve smyslu, že to někomu vadí, a to ale není to úplně jasně definováno, že zrovna tohle
je tak škodlivé, že to spadne do těch škodlivých látek. Prostě. To tak je, to je ten základní ten. A to jenom, co jsem zmiňoval, je samozřejmě politicky vyhovuje, že je tam takovýhle primátor, jaký je. Takhle to si ho zmátněte sami, jak dělá takovýhle chyby, já vám to radit nebudu. Jo, to je prostě celý. Jo. Můj není. Pan zastupitel Koudelka. Já jsem chtěl spíše technicky zmínit, padlo tady, že od té schůzky už WAFO teď nějakou dobu nesmrdí, bohužel to není pravda. Minulý víkend smrdělo jak kdykoliv předtím. Jo, jako to nebudu rozporovat, já byl ve Varech, jo, takže to bylo na druhé straně, takže tam to smrdělo zřívno, teda jako, ale to nebylo WAFO. Dobrý, tak další do různého. Pan Jan Zeman. Pan Jan Zeman, ano, poprosím o mikrofon. Dobrý den. První věc, jako teda paní Butovici, o tom byla řeč, jako pane starosto, sliboval jste, že nepřipustíte jeho výstavu, ale jako když jsem četl listopový stop, tak mi brzo už jen zase nějaké v této souvislosti. Druhá věc, zápas hrášte, o tom už to teď byla hodně podrobná rozprava. Konstatuje druhé, že potom, když na samém první listopadu snad nepřestal a že jak si naštval sledí na Velký Hradě, kde bydlím a která není nejvíc na rádi tomu roste. Jo, a nevím, kam až to chtějí dohnat. Kápu, že legislativní děrová, protože se časem regulace zápaku zrušila, bez těch se není důvod. Třetí věc, mám tady spínosti s Třeboním ve dvou směrech. Za prvé, že se nepřistavují velké kontejnery na odpad. A druhá věc, že žádají, aby se připravené nové stavby s nimi projednali. Kontejnery zjistím, stavby, jediná stavba, pokud já vím, která by tam měla být, jsou nějaké ekodomky, rodina, nějaká zástavba ekodomků a musím říci, že to je na pozemcích, který jeden z těch cibonických tý firmě prodal. Jo? To mi prodala městská část, to je tam ten statkář, který to prodal a je to samozřejmě všechno v souladu s legislativou a dokonce já musím za sebe říct, jako subjektivně, že si myslím, že to tam patří, že to je ekologická výstavba, která tam má logiku a je lepší než nějaký bytový domy a další, pokud já vím, co se tam má stavit, je přístavba hasičské zbrojnice, jinak tady nevím o ničem jiným, co by se tam eventuálně mělo nějakým způsobem realizovat. Kontejnery zjistíme. Děkuji. Tak, ano. A ještě paní Vladimíra Bondarenková. Bondarenková SPD, dobrý den. Já bych chtěla položit dotaz v souvislosti s těmi novými výškovými budovami, o kterých se teď diskutuje, například ten Titanic a podobně, nebo ty stavby nad stadionem Bronzové. Chtěla bych se zeptat, jestli si městská část stanovila nějaké limity, co se týče výšky budov, počtu nových obyvatel, z hlediska dostupnosti školek, dopravy a podobně. To je první dotaz. A druhý dotaz směřuje k rozšíření 5G sítí, u kterých se ještě neskoumaly zdravotní dopady, jak nám potvrdilo na interpelaci poslance ministr zdravotnictví. A jsou nějaké informace, že už jsou na území Prahy 13 ty 5G sítě zaváděny. Když si tam zadáme třeba naší ulici, tak už to tam vyjede, jakože tam to bude dostupné. A je to tak? Máte k tomu nějaké informace? Děkuji. Já děkuji. Vemu to odzadu. Co se týče 5G sítí, tak to samozřejmě není naprosto v kompetenci městské části. To je 5G sítě. Jsou sítě nových operátorů, to je věc českých telekomunikací a v zásadě za to věc, která se řeší na úrovni příslušného ministerstva. To asi natolik té první, druhou část kancelářství. Já jenom teď informace pro pana Zemana. Kontejnery budou od března velkoobjemový v Třebonicích, čili na tu jarní sezónovat nějaký úklid.
Potom tady zazněly, jestli jsou nějaké výškové limity na Praze 13, jsou, ty jsou dané územním plánem a koeficienty, které zde jsou. Vypracovává se, jak víme, nový metropolitní plán, který by to měl taktéž specifikovat. Můžeme se bavit o tom, jestli ty limity jsou správně nebo špatně. Nicméně postupuje se podle těch, které dneska tady jsou. Ohledně těch výstaveb, to jsem zmínil, to, co bylo zmíněno, ten dům na Butovicích, navrhovaná výšková budova, říkám, to je věc. Víme teď, že samozřejmě ten výškový koeficient nesplňuje. To je jasné. Otázka je, co na to řekne hlavní město, které jediné může, a zastupitelstvo hlavního města, které může říct, jestli umožňuje zvýšit nebo upravit výškový koeficient. Na základě nějaké žádosti, konkrétní. Diskutovat o tom, jestli je to vysoký nebo nízký, nebo jestli se to někomu líbí nebo nelíbí, to je věc v tuto chvíli samozřejmě subjektivního názoru. A když budu parafrázovat, nebo on je to zajímavé, jo? Samozřejmě nejvíc to se dotkne lidí, kteří bydlí v tom okolí. To já respektuji, je to naprosto legitimní. Ostatní jsou, tam je to čistě subjektivní, vlastně líbí, nelíbí a podobně. Takže to je k tomu, no a nad zimním stadionem výstavba, to je evergreen, já jsem se sešel i ze zástupci těch občanských sdružení nebo spolků, které tam jsou v tom okolí, tak já to budu znovu vlastně vemu to od začátku. Městská část, tuším, že už někdy v roce 2010, možná 8, nevím, teď někdy, požádala o změnu územního plánu na těch pozemcích na zeleň, protože tam územním plánem je to stavební. Tehdy jsem seděl ještě v zastupitelstvu hlavního města, v tom předminulém zastupitelstvu, kde se podařilo prosadit, že i zastupitelstvo hlavního města schválilo, aby to bylo na zeleň. Ten majitel toho pozemku nebo nový nabyvatel se odvolal k nejvyššímu správnímu soudu, že jsme mu tímto, nebo že mu hlavní město tímto znehodnotilo investici, a nejvyšší správní soud to rozhodnutí zrušil a potvrdil ten stávající územní plán, to znamená stavební pozemek. Ještě úplně k té historii, ty pozemky nikdy nepatřily městské části. Patřily soukromému restituentovi, který jako stavební pozemky ty pozemky prodal tomu novému nabyvateli, pak tam došlo k několika úpravám nebo změnám toho vlastníka. Původně, ten úplně původní navrhnul nějaké domy, teď já nevím, 15 pater, 18 pater, to je mnoho let to probíhá celé, pak se to různě přeprodávalo, městská část nesouhlasila. A jediné v tuto chvíli, co je na stole, co probíhá stavebním řízením, pokud já vím, tak je, že jsou tam bytové domy, tuším, že některé o 12 podlažích, ale zdůrazňuji, to není o tom, jestli se nám to líbí nebo nelíbí. Oni splňují veškeré koeficienty, nic po nás nepotřebují ve smyslu výškových omezení a podobně, nicméně přesto souhlasili s tím, že teda pozemky by neměly být oploceny, že by to mělo být veřejně přístupné, měla by tam být nějaká výsadba, měly by tam být, tuším, snad 3 dětská hřiště a podobně. Takže to je k tomu, co teďko leží, tuším, že na hlavním městě. Myslím, že je tam asi 170 nebo 180 odvolání, přičemž my jsme tam také posílali nějaké připomínky z hlediska městské části. A to je asi, co vám už k tomu říct, co o tom vlastně jako vím, jo, o dělen z těch věcech. Tak, pan zastupitel Mucela do různého. Je to různé, nejsou to dotazy interpelace, třeba nám poděkujte, nebo tak. Já vám určitě někdy rád poděkuju. Tady tohle stál si ten případ, na Butovicích, rád doplnil, že to není úplně čistě subjektivní záležitost, pokud by ten dům vyrostl navzdory koeficientům, nebo by se ty koeficienty podlažnosti změnili, byl by to určitý precedens pro stavbu takových domů v celé Praze. Takže my tady máme určitou, dejme tomu, dějinnou úlohu se k tomu nějakým způsobem postavit a oni to pak všude jinde budou chtít dělat stejně. Ale já bych chtěl reagovat na ty domy, co jsou nad zimním stadionem. Vy jste tady říkal, co jste říkal, já bych tomu doplnil,
Byl to stavební úřad Prahy 13, který v prvním stupni rozhodnul pro. A pokud někdo o to má zájem, abych mu doporučil si přečíst to rozhodnutí toho stavebního úřadu a kouknout se na všechny ty připomínky, které byly vypořádány. A pak se zamyslet nad tím, jestli tady byl prostor rozhodnout v neprospěch stavebníka, anebo nebyl. A tam z toho je podle mého názoru evidentní, že prostor rozhodnout v neprospěch stavebníka nebyl. Podle mě to využít. A já se ptám proč. Nevím to, ale děkuju. Jenom bych upozornil, že my jsme tady samospráva a rozhodování státní správy, to znamená stavebního úřadu. To znamená, životního prostředí v té působnosti státní správy nemáme jak rozhodovat. A musím říci, že mnohokrát se mi stalo v poslední roce, jednou také, teď nedávno, že mi vlít tlak, že dle mého názoru ta státní správa rozhodla dle mého přesvědčení špatně, ale to si tak můžu akorát myslet, protože vždycky, nikdy se mi nestalo, že by ten úředník nebo dotyčný vedoucí pracovník toho odboru neobhájil to z hlediska zákona. Tím se nijak nezastávám nebo nevyvinuji, ale musíme důsledně rozlišit samospráva, státní správa. Ve chvíli, kdy se staví na našem pozemku, tak my tady můžeme si říct, co si tam představujeme. Ve chvíli, kdy jsme vlastník sousedního pozemku a účastník řízení, ten přímý účastník řízení, opět máme samozřejmě ty pravomoce o něco vyšší. Pokud je to tak, že někdo staví na svém pozemku, na své zahradě, když to tak řeknu, to je to jedno, jestli je to prostě rodinný domek, nebo je to výšková stavba z hledisku toho posuzování, tak je to zodpovědnost v tuto chvíli státní správy a my jako samospráva tam můžeme dávat své připomínky, ale skutečně není to tak, že starosta gubernátora může říct, takhle to bude, takhle to nebude. Takhle to prostě fakt jako nefunguje. To je zastupitel musel ještě. Já jsem taky netvrdil, že to takhle funguje a doufám, že to tak nefunguje. To jste tohle téma otevřel vy. Já jsem to v žádném případě ani nenaznačoval. Otázka je, no víte, já si totiž myslím, že on je trošku problém právě v tom, a proto teď vzniká nový stavební zákon, že úplně nezávislí ti úředníci nejsou. Z průzkumu vedeným mezi anonymní průzkum mezi úředníky státní správy na městských částech vyplynulo, že co jim docela vadí, je, že samospráva zasahuje do státní správy. Různými způsoby, samozřejmě ty způsoby, jak to udělat, existují. A teď vzniká nový stavební zákon, který se i s tímto nešvarem vyrovnává. Vy jste třeba, a když se bavíme zrovna, když by měl být konkrétní, teď k těm Lužinám, nebo je to mezi Lužiny a Luka, vy jste tam podal nějaké připomínky za městskou část, a ať si je každý přečte, co to je za připomínky a jakým způsobem odpovídají tomu projektu. Já si myslím, že co to je za připomínku, když přesně odpovídá tomu, jak je ten projekt navrhován. Takže jako ten problém je v tom, že vy vždycky můžete říct, to není moje, ale já můžete vždycky umýt ruce, to není moje odpovědnost. To přece dělá státní správa, já do toho státní správy nemůžu zasahovat. No, tak to je ideální stav a já doufám, že to tak je, samozřejmě. Ale nemusí to tak být. A jak jsem řekl, často to tak nebývá. A proto vzniká ten nový zákon, abyste si také nemohli umývat ruce po každém. Točte. Děkuji. Tak, končím dnešní zastupitelstvo, dneska svátky, na shledanou.